Ahoj, vítám tě u dnešního videa, kde si dáme pozdravy slunci. Stoupni si na začátek podložky, nohy na šířku kyčlí, pozice hory. Nádech spažíš, ruce spojíš dlaně nad hlavou, výdech přes rovná záda do hlubokého předklonu. Nádech, rovný předklon, záda vyrovnáš, výdech hluboký. Levá noha, velký krok dozadu, položíš levé koleno na rt, zvedáš tělo a paže do pozice jezdce. Přední koleno máš nad kotníkem. Zanožíš na všechny 4 a s výdechem s loktama u těla přejdeš do lehu na břiše. Paže si dej před sebe pokrčené lokty, zapřej se sponou stytkou do podložky, zapřej se do loktů a zvedáš se do pozice 3měsíčního miminka. Dýcháš, aktivní střed těla. Vytahuješ se za temenem hlavy do dálky, hlava v prodloužení páteře, výdech, položíš hlavu. Nádech, odtlačíš se na všechny 4, prsty na nohou do podložky a pozice psa hlavou dolů. Můžeš prošlápnout jednu druhou patu k zemi, silná opora v dlaních, ramena od uší, dýcháš. Dalším nádechem vykročíš levou nohou mezi dlaně, položíš pravé koleno na rt, zvedáš tělo a paže do pozice jezdce. S výdechem dlaně k přední noze přinožíš, nádech rovný předklon, výdech hluboký, nádech vyroluješ pomalinku do stoje, spažíš, spojíš dlaně, stáhneš před srdce. Nádech, výdech. Srovnej se v pozici hory, nohy máš na šířku kyčlí, pánev hrudník v neutrální pozici. S dalším nádechem spažíš, spojíš dlaně nad hlavou, výdech přes rovná záda, hluboký předklon. Nádech, rovný předklon, výdech hluboký. Pravá noha, velký krok dozadu, položíš pravé koleno na rt. Zvedáš tělo a paže do pozice jezdce, výdech, dlaně k přední noze, zanožíš na všechny 4 a s loktama u těla přejdeš do lehu na břiše. Dlaně pod rameny, nízká kobra, si zapřená sponou stytkou, s výdechem pokládáš hlavu na podložku, otlačíš se na všechny 4 a pozice psa hlavou dolů. Silná opora v dlaních, odemčené lokty, ramena uvolněná od uší. A vytahuješ se šikmou vzhůru za sedacími kostmi. Dýcháš. A s dalším nádechem vykročíš pravou nohou mezi dlaně, položíš levé koleno na rt, pozice jezdce. S výdechem dlaně k přední noze přinožíš. Nádech rovný předklon, výdech hluboký. Nádech vyroluješ pomalu do stoje. Spažíš, spojíš dlaně a stáhneš před srdce. Zase si dopřeji chvilinku na zastavení se, na vnímání si svého těla, dechu, tlukotu srdce. Já ti děkuji. Pokud budeš chtít si přidat, můžeš si toto video pustit znovu a dát si ještě několik opakování. Ahoj.